Soud zakázal otevření stezky na Modrý sloup. Lékaři už ošetřili první otrávené houbaře. Šimon Pečenka vám představí Naarden. Jako každý den, tak i dnes vás vítám u sledování regionálního zpravodajství z jihu Čech. Minulý týden jsme vás informovali o otevření šumavské turistické trasy pro pěší na Modrý sloup. Nyní ale přišel nečekaný obrat. Českobudějovický krajský soud zrušil rozhodnutí správy Národního parku a cestu otevřít nepovolil. Jedním z důvodů je podle rozsudku fakt, že by pohyb lidí v Luzenském údolí mohl ohrozit populaci vzácného tetřeva hlušce. Otevření turistické trasy na hraniční přechod s Německem mělo být jednou z hlavních událostí letošní sezóny na Šumavě. Zahájit provoz měla 15. července, a to po 70 letech. Žalobu na otevření stezky podal okrašlovací spolek Zdíkovska a Česká společnost ornitologická. Jednou z možností, jak celou záležitost zvrátit, je podání kasační stížnosti ze strany účastníků řízení. Rozhodnutí soudu by tak mohlo zpochybnit například Ministerstvo životního prostředí, Klub českých turistů nebo obec Modrava. Lékaři už v letošní sezóně ošetřovali první otrávené houbaře. Milovníci smaženic a houbového guláše si nejčastěji pletou smrtelně jedovatou mochomůrku tigrovanou s jedlou mochomůrkou šedivkou. Lajkovi připadají stejné, ale mykolog je od sebe rozezná na dálku. Muchomůrka panterová má víc hnědých tónů než šedivka, která je i robustnějšího vzrůstu. Panterová je slabší a nemá tak silnou nohu. Růžovka a šedivka mají rýhovaný prstenec, muchomůrka tigrovaná má prstenec hladký. Kromě muchomůrky panterové by si měli lidé dávat pozor na muchomůrku zelenou a pavučinec. Letos už byly v ohrožení desítky houbařů, zatím poslední případ otravy zaznamenali lékaři Benešovské nemocnice, kterým skončil v péči manželský pár otrávený mochomůrkou tigrovanou. Manželé uvedli, že jedli bedly. Za rok se v Česku houbami otráví okolo 300 lidí. Naprostá většina příběhů skončí naštěstí dobře. Houby nyní kvůli výkyvům počasí příliš nerostou. Jaká bude sezóna, se teprve uvidí. Moderátor Šimon Pečenka vás dnes opět pozve do Holandska, tentokrát do Naardenu, místa posledního odpočinku Jana Amose Komenského. Jsme právě v městečku, které se nachází nedaleko od hlavního města Holandska Amsterdamu. A je to městečko, které trošku připomíná český Terezín. Ovšem má úplně jinou atmosféru a úplně jinou energii. Všechno tady vládne takovou pohodou a klidem. A je to rozhodně místo, kam by se měla podívat většina krajanů z České republiky, protože právě v tomhle městečku je pohřbený Jan Amos Komenský. Jsme totiž v Naardenu. Za vlády Viléma I. Oranžského Nizozemci zbudovali kolem města, což je dnes místní část Naarden Vesting, pevnost s typicky renesančním hvězdicovým systémem hradeb s vodními příkopy a 2 padacími mosty. Uvnitř zmíněné pevnosti je dobře dochované historické město Naarden se 2 bránami, radnicí, zbrojnicí, starým větrným mlýnem, desítkami renesančních a barokních měšťanských domů. Obdélný dvůr bývalého kláštera a sirotčince je upraven na jednoduchý park s trávníkem a lavičkami. V křížení parkových cest stojí na sloupku bronzová bysta Jana Amose Komenského, zhotovená pražským sochařem Josefem Strachovským a dovezená koncem 19. století vlastenci z Čech. Komenský byl pochován v kapli valonského kostela v Naardenu. Na hrob se ale zapomnělo poté, co byl kostel počátkem 19. století zrušen. V roce 1929 byly jeho ostatky znovu objeveny a za spolupráce nizozemského a československého státu byla kaple upravena jako mauzoleum, jehož interiér vybavili čeští umělci. V letech 1933 až 1937 došlo k rekonstrukci kaple. Hrob překryla nová deska z černého mramoru a celá kaple byla upravena jako československé národní mauzoleum s bronzovým státním znakem na empoře kaple. Před okna kaple bylo nainstalováno 7 skleněných desek s rytými a leptanými scénami ze života Jana Amose Komenského. Po stranách vchodu do kaple jsou do stěn vsazeny pamětní desky s nápisy, které připomínají návštěvu prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, podíl tělovýchovné jednoty Sokol na zařízení a údržbě památníku a dalších spolků či jednotlivců.
Dodnes je kaple přístupná v rámci muzea Jana Amose Komenského, které ovšem vedou Holanďané. Sezónní výstavy zde pořádá muzeum Jana Amose Komenského z Uherského Brodu. Každoroční pietní akt u hrobu pořádají velvyslanci České a Slovenské republiky v Nizozemí za účasti různých spolků. Muzeum Jana Amose Komenského v Nardenu oficiálním názvem Comenius Museum se nalézá v severovýchodní části města v místě, kde byl Jan Amos Komenský pochován. Od 24. května 2006 je zde umístěna stálá expozice Vivat Comenius pod titulem Posel vzdělanosti, lidskosti a tolerance. Klade si za cíl ukázat Komenského z netradičního úhlu a podnítit zájem o jeho rozsáhlé dílo a nadčasové myšlenky. No uznejte sami, navštívit Holandsko a nezastavit se v Nardenu by byla obrovská škoda. Od nás je to pro dnešek vše. Mějte příjemný zbytek dne a brzy opět na viděnou. Počasí vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Jaký myslíš, že bude zítra počasí? Polojasno. Kolik bude stupňů? 30. Jak rychle bude foukat vítr? 30 metrů za sekundu. A jaké bude bio? Vega.